Josef Karel Šlejhár, Kuře Melancholik. V knize není řečeno, kdy a kde se děj odehrává. Předpokládá se tedy, že jde o autorovu současnost a jde o prostředí nějaké české vesnice. Jde o naturalistickou novelu. Dílo se zabývá kontrastem mezi láskou maminky a nenávistí macechy. Temno, tíseň, úzkost, nespravedlnost, lhostejnost – zlopáchané člověkem na člověku, splynutí člověka s přírodou. To jsou hlavní motivy díla. Ústředními postavami jsou tříletý týraný hoch pečující maminka, která hned z kraje umírá, ale v čase děje vstupuje zpět v chlapcových představách, dále otec, kterému je všechno jedno, krutá nevlastní matka a služebnictvo. Autor se zamýšlí nad touhou po přežití, ta je společná pro všechny tvory. Zabývá se týráním dítěte, útěchou hledanou v přírodě. Tříletému chlapci zemře maminka. Dítě netuší, co to vlastně smrt znamená. Tíhu samotné tragédie pocítí naplno až s příchodem nové paní domácí. Mladé příbuzné, kterou si otec přivede. Chlapec hledá útěchu u odstrkovaného kuřete. Jejich osudy splynou. Macecha postupem času vyháže všechny služebníky statku a přivede si své vlastní. Ti společně s malého chlapce utírají k smrti a otec jen nečinně přihlíží. Ženy jsou novele symbolem zla. Smrt je chápána jako symbol vysvobození. To je ta jediná spravedlnost na světě. Naturalisté sledují delší časové úseky, celé linie i několik generací a jejich postavy ovládá jejich charakter. Ten je neměný. Dříve nebo později mu postavy propadají. Prostě s genetickou výstavbou nic nenaděláte. Oproti ním šlejhar sleduje velmi krátký časový úsek, jen několik týdnů, možná měsíců a vstupuje do děje svými názory, odhaluje své pocity a hodnotí konkrétní situace. Šlejharů život moc veselý nebyl. S první ženou měl sedm dětí, do dospělosti se dočkali pouze tři. S druhou ženou měl syna, nebyli ale manželé a tak úředně jako jeho otec veden nebyl. Měl utkvělé představy o tom, že znechucuje lidi. Měl pocit, že nikam nepatří. Uzavíral se do sebe a není se tedy čemu divit, že jeho tvorba plná pesimismu, lidské zloby, konfliktů, nespravedlnosti, Kritici mu vytýkají naprostou absenci něčeho povzbudivého. Byl jedním ze signatářů manifestu České moderny 1895. Tito literáti byli unaveni ze všeho, co je takzvaně moderní a střídá se tak rychle, že to ani oni nestačí sledovat. Příběh byl i sfilmován v režii Jaroslava Brabce. Zahráli si v něm například Karel Roden a Aňa Kejslerová. Pozor, je přístupný od 15 let. A na závěr citát z knihy. Osudy nás všech jsou jednotny a my jsme všichni lidé i němá tvář i mrtvá hmota.